Tak Filipe, prázdniny skončily, tak co natočíme zatím, až tam nasadí roušky? Dneska, Honzo, uděláme kulturní srdce Prahy. Děláme Lucernu, velký sál, malý sál, music bar, hospodu tady dole. Ale jako mám pocit, že tady teďka moc nežije. Jako by tady kvůli koroně chcíp pes. Možná spíš tady chcípnul kůň. Setkat se pod koněm nutně nemusí znamenat setkat se na vás Slováku. Jednoho takového koně mají i tady v pasáži Lucerna. Toho jsem umístil David Černý a ten má dohodu s majitelkou tohoto z toho celého objektu, Dagmar Havlovou, že tady bude viset do té doby, než se do Čech vrátí konstituční monarchie. Jméno Dagmar Havlová vám možná něco říká, a to právem. Je to totiž švagrová bývalého prezidenta Václava Havla. A jeho dědeček Václav Havel celou tuhle Lucernu postavil. Dneska si ukážeme jednak hlavní sál, podíváme se taky do music baru, podíváme se do hospody Lucerna, no a na závěr se podíváme i na střechu Lucerny. Tak pojďme na to. Tak já zde vídám dneska pana Filipa, což je provozovatel hospody v Lucerně a Lucerna music bar. Ano. Povězte nám něco vůbec o historii. Tady ten dům se začal stavit v roce 1907, pokud vím. Myslím si, že plány jsou teda starší, ale výstavba je dokončena v roce 1908. A začalo se domem vlastně ve Vodičkově ulici, což byl na tu dobu relativně a na pozdější Havlovy stavby relativně normální dům. Akorát měl poměrně jako nižší základy, to znamená, že byl více podsklepený než obvyklé domy. Ale protože Havel byl velmi za prvý pokrokový, za druhý bych řekl na dnešní dobu asi takovej jako snílek a vlastně strašně zábavný člověk, tak vlastně pořád někde hledal zábavu a tu zábavu se sem snažil dostat, takže i tam už začal ze zábav. On to byl vlastně první železobetonový dům v Praze, nebo jeden z prvních, že? No je to pravda, já nejsem znalec, stavař, ani potomek Bechyněho, ale ta stavba je celá železobetonová. Teď vlastně dům ve Vodičkově ulici je v rekonstrukci, takže se nám podařilo vlastně tam teda za prvý celý ten skelet jsme vlastně museli zmapovat, očistit, že jo, a tak dále. A protože se tam dělají vlastně nebo vrací se do původního stavu třeba některé schodiště, které tam kdysi Havel dělal a dneska už tam nejsou a tak dále, tak jsme vlastně poměrně zevrubně tu stavbu poznali a železobetonová opravdu je a je moderní na svoji dobu velice, na to, že to je vlastně v roce 8 otevřeno. A jak dlouho se celý ten komplex vlastně stavil? V roce 1921 se otvíral velký sál, to znamená, že to je asi, já nevím, 13-14 let asi. Já si myslím, já nevím, kdy se stavě, kdy se začal přesně stavět, jestli to byl rok 5-6, to já fakt nevím. Jo, promítala se to asi první světová válka, že jo? To toho se promítla první světová válka, ta to určitě zdržela, ale to už se dostáváme trošičku moc daleko. On opravdu nejdřív byl postavený dům jenom ve Vodičkově ulici, který měl teda bohatý podzemí, v tom podzemí vlastně vznikla tehdy kavárna Yokohama, cestovatele Hlouchy. V těch prostorách, těch samých prostorách byla vlastně restaurace vždycky až do dneška. Ta restaurace vystřídala mnoho názvů, ale my tam vlastně od roku 2004 provozujeme hospodu v Lucerně, což je klasická hospoda s plzeňským pivem, dobrým vínem, tak jako vždycky tam vlastně se provozovalo spíš pro takovej ten lepší střed. Nebylo to pro jako luxusní restaurace, to nikdy nebyla, byla to prostě taková hospoda pod Lucernou. A to byl první dům, který se tady vlastně, nebo první zábavní podnik, k tomu ve dvoře vlastně toho tehdejší parcely ve Vodičkově ulici, tak vlastně postavil kabaret, což byl kabaret Lucerna, který fungoval do roku 27, vystřelilo se tam mnoho ředitelů, například Karel Hašler byl hodně známý a pro tu dobu je vlastně jako velmi, velmi známý. Ten objekt potom vyhořel, takže v roce 27 vlastně ho otvíral Voskovec Werich v té současné dnešní podobě, tak jak vlastně známe Lucerna Music Bar. Takže ten je vlastně z té doby i s tím pódiem, teda, který jezdí a vlastně v té dispozici na šířku jako specifický objekt. Nad tím v tom samém dvoře ještě pořád měl jenom pozemek ve Vodičkový, vystavěl kino Lucerna, což není ovšem to, na co se v současné době díváme.
tohleto krásno to stavěl až později. To znamená, že ten vchod původní do kina byl přes Vodičkovou ulici a tam to celý končilo. Tady, kde teď stojíme, byla Arentalova zahrada, kterou on už teda asi pravděpodobně v začátcích toho projektu počítal s tím, že tu Lucernu sem dostaví, protože i například to kino vystavěl tak, že mělo jenom jeden balkón, střed, a druhý balkón dostavoval, až když koupil ten pozemek, že to bylo docela vtipný, že tam vlastně byla zeď. A jednoho dne diváci přišli a už tam zeď nebyla, byl tam balkón a vlastně vchod byl teda taky pak už z Vodičkovy, i ze Štěpánské ulice a tak dále, a vznikla tady ta vlastně největší část Lucerny, tak ta se stavila později. Můžeme se teda podívat do té hospody? Určitě, můžeme se podívat do hospody. Tak my jsme tady teďka ve vaší slavní hospodě, ta je teda otevřená od roku 29? Ne. Tahle hospoda, nebo prostor tenhle pro veřejnost je otevřen od roku 1908. Jsem říkal, kdy tady Joe Hloucha, cestovatel, otevřel vlastně kavárnu Yokohama, kde obsluhovali ženský v kimonu, sice ze Žižkova, ale byli v kimonu a vypadali jako gejši a tak dále. Bylo to vtipné, ale to bylo jenom do 20. let. Ve 20. letech se tady vlastně otevřela hospoda pod Lucernou, hospoda na palubě. Jako tady těch podniků bylo vlastně hrozně moc, ale restaurace tady byla vždycky, vlastně od roku 1908 jste se tady mohli najít. Ten prostor tady byl vždycky, dlouho se to jmenovalo restaurace u Černého koně, vlastně hostinec u Černého koně původně v roce 35. Z toho období tady máme dochovanou výzdobu, vlastně proto říkáme, že interiér je z roku 1935. A my jsme vlastně tady od roku 2003, kdy se to jmenuje hospoda Lucerna. Když se podíváme, ta dlažba je původní, nebo? Není, ačkoliv by mohla vypadat, že je původní, tak to je dlažba z 50. let. Původně tady byla rukolitová podlaha, což upřímně nevím vůbec, co je. To napsal pan Havel do své knížky, že to byl rukolit, a já teda jsem nikdy nezjistil, ani i když jsme tady něco odkryvali, tak jsem nikdy nenašel, vlastně, tak nevím, bylo to něco jako linoleum asi pravděpodobně. Ale tahle podlaha je z 50. let, ale my jsme vyšli, třeba když jsme dělali tady ty lustry, tak jsme vlastně vyšli z toho rastru, protože ten je tady velmi jasný a přítomný a těžko asi někdo dneska tu podlahu vymění, byla by to škoda. My jsme teďka vlastně v suterénu, nejsou tady žádný okna. Je to složitý z hlediska nějakých techniky, vzduchu techniky, odvětrávání? Máte tady problém třeba s nějakou plicí nebo tak? Ne, to určitě ne, ten dům je postavený skutečně dobře. Aha. Původní odvětrání vlastně bylo s anglickými dvorky do Vodičkovy ulice. To se teda právě letos v létě, kdy se rekonstruuje dům v Vodičkově ulici, tak se předělalo a teď je tady normální standardní vzduchotechnika s rekuperací, prostě tak, jak to má být. No, moderní dům. Je vidět, že ten dům je opravdu, jak říkáte, dobře postavený, že i po těch 100 letech vlastně dneska už není. Ano, to je pravda. Postavený je velmi kvalitní. Teď se přesouváme do music baru. No, tady už to možná nějaký divák pozná.